Čau lidi, já jsem Banánek. Já jsem Bubble. A dneska to bude druhý díl ze série Build série, to jmenuje. A teda dneska budeme jezdit na koních. Jo, a já budu stavět králíkárnu. Verča se půjde podívat ještě ke mně na stáži. Já teď od ní jednu, byl jsem jí ukázat 2 moje koníky. A já Karolovi přijedu na nějakém koníku. Sice já už vím jména, ale Verča neví, takže tam pojede. A nás teda podívám. A už vím koníka, na kterém pojedu. Jedeme. Kde mám vesnici? Tak si ji pak označ. Tak obě tu tvojí. Jeď. Tak já se teda vrhnu na tu králíka. Adame, počkej, ukaž mi, co stále. Já jdu. Jdi rychleji. Jo, tak tady já budu hned vedle stáje. No tak ty na dosti, že nebudeš. Si ještě nemusím vyzkoušet, aby věděla, kdo bude na dosti a kdo ne. Čau. Já se podívám, jo. Jo, vy koněnek venku. Jo, budu hlídat, když tak. Jimber, Repeat, Calypso, Devosh, Aztec, Juraše, Pepper, Dargo. To je ten na konsulting. Dobrý, ne? Ani jedno jméno nemáš, kromě Jura. To už se nehýje taky. Já vím. Pojď Amigo. Teda přijela jsem na Amigovi. Já vám to nedokážu. Přijeď k mé králíkárně. Ježe, to A zase. To je Amigo od Verči. Já vám to pak ještě na konci videa ukážu. Já už asi pojedu domů. A jo. Čau. Počkej, ještě to bude. Čau. Tady? Že bych to nebylo vidět. Aha. Dívej, kde jsem. Tady už stavíš. Hej, moucho, co tu děláš? Mám to značený jako vesnice Adam. Tak čau. Já tě mám označené jako vesnice od Verči. Já jdu dělat jízdárnu. V příštím díle bychom chtěli udělat jako z plotu z mé stáje od mé stáje k Verčiné stáji a mezi těmi ploty budeme jezdit na těch koních vlastně. A potom ještě třeba můžu tam natočit, jak já třeba trénuju na mojí jízdárnu. A budeš tam mluvit jenom ty. Nebo jak to bude? A tam se prostě bude jako kdyby dívat. Já budu fandit. Jo. Na závodech. Jo, Verča bude na závodech. A pak budeme dělat i my závody. Někdy. A to si musí postavit trasu s překážkama. Jsme dělali jednou stárkou. A jak to mohli dělat, když nemám ty 2 počítače? Ale jakože... Zkus ničit. No. Je ptáč. Hej, mi utekl. Hej, Já už jsem myslel, že ti to spadne. Amigo nezmo. Hej. Zase utečíš, tak žádnou závody nebudu, a to by si byl zklamaný. Pustím všechny koníky ven, pastuji. Jo? Ať si zajdou trošku na pas. No, potom všechny ven. Nepaste se vevnitř na té slamě, když venku máte čerstvou trávu.
jsem naopak, jasně. Kdo bude venku, tak ten se mnou pojede velkou Pardubickou, jo? Kdo venku. Takže kdo to bude? A je tady venku, kdo to je? Sasanka, jedno Sasanka, a už jsou všichni venku, kromě Račky. No už je. Teď potřebuji najít králíka, jak se řekne, Bunny, že? Forest Bunny. Ten bílý. Tak budu mít tohodle. Já jsem to černýho. No ty si byl. Já budu mít každého jiného. Jo? Ne? Nechci tě? Bílého ještě potřebuješ. Bílého mám. Jo? Černého. Ještě černobílého. Jo. Kterého si potřebuješ. Možná jo. No to je jedno, to si vyjím pak. Velikou zdárnou rozložku, hezky. Ne! Co? Pojďte sem. Vypadni! Jsi to posral. Do prdele. Chcípni, pičo. Chcípni, pičo. Chcípni. Jediný je černoušek je hodnej. No a moucha mi tam letěla. Kde černoušek? Ne, černoušku, zůstaň tam aspoň ty. Černoušek je hodnej, který tam zůstal. Zlopila se na večeře. Já tež. Co ta moucha dělá? Tak černoušek mi taky zdrhnul. Vypadni mouchu. Pojď sem černoušku. To je moje super jízdárna, dáme. To je moje jízdárna, jo? Já si černouška si tam odnesu. Já si tam cedule na boxy, kdyby nemohli. Ty teď jsem se nasral. Bunny. Jo! Jo? Ještě bílé. Další puntíkatý. A další puntíkatý. Nemají teda jaký žil. Prostě mají. Tu je Evropa. Nětko. A ty. No, tak, mám králíkárnu. Tentokrát mi žádný nezdr medvědět. Jo, a pak si tu postavím ještě 2 strážníky stáje. Jeden bude. Asi, že budou udělat další stáje. Já tež. A třeba teďka už nebudou takhle uzavřená, třeba budou takové ty venkovní. 10 minut. Jo no, to je pravda. To jak mají zbraně.
A jinak, když se ptáte, jak chodím jezdit na koni, na Pivoušovi, Toho mám já. akorát, že nepište do komentářů, kde to je, protože to je od soukromé majitelky, že tam vlastně jezdím jenom já, Segra a Nejka. Někdy je. Což někde. Jo, v Bralančicích ne vlastně. A u Tivouše jo. Ne. Jo, u Tivouše. Ale nejezdil jsem, no. A u Tivouše a v jsem... Bralančicích tam jsem jenom nebyl. my 3 a tam vlastně jenom pomáháme a někdy jezdíme ještě na slůvkách. Dva strážníci tu budou. Co tady budou výběhy? Budou se ty výběhy právě? Ne, asi jo. No to nechci. Já se portnu k Verči. Proč? Tak pojďte. Já se zmečem. Takže jo, jestli se vám druhý díl líbil, určitě dejte Like! odběr, Sdílejte! komentujte a my se s vámi loučíme a čau! Čau!